Je 6 minut po 9. hodině, krásné pondělní ráno vám všem. Se mnou ve studiu zpěvák a muzikant Kamil Střihavka, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobré ráno. Budeme se bavit o heavy metalu, budeme se bavit o rocku, budeme se bavit o ikonách Kamila Střihavky, což je nový pořad v České televizi. Když jsem se dívala, koho všeho jste tam měl a u koho všeho jste byl, i v soukromí, i ve studiu a tak dále, musím se zeptat, ležel jste u Michala Kocába v rakvi? Ne, neležel. Ale musím říct, že mě zaskočil Michal Kocáb tedy tím, že si na mě připravil takovou v úvozovkách habaďůru. Protože když jsem zazvonil u něj doma v té trojské vile, tak já to nechci úplně prozrazovat. Prostě rozjel takovou one-man show a bavil se tím, že čekal, kdy se nechám zaskočit. Ale já jsem nehnul brvou a přistoupil jsem jako na tu jeho hru a natočili jsme to na první dobrou a když jsme si to pak pouštěli, jak jsme se u toho opravdu smáli jak malí kluci. A musím říct, že na první dobrou ukázal, že to není žádný suchar, ale rocker a muzikant, který umí prostě udělat legraci. No a mě zajímá, ta one-man show spočívala v tom, že svého kolegu, nyní moderátora Kamila Střihavku, nepustím vůbec ke slovu a začnu mu to rovnou všechno klopit? Ne, ale já to opravdu nechci prozradit, protože... Že ten díl běží teďka někdy, ne? Ne, já mám takový tušení, že Michal Kocáb je až těsně k závěru, to znamená někdy jako 8. nebo 9. díl. A určitě to nechci prozradit, protože jsou to opravdu exkluzivní záběry. A ta exkluzivita spočívá právě i v tom šoku, který jsem zažil já, tak bych ho rád tomu divákovi, který se o to bude zajímat, aby jsem ho o to nepřipravil. Rozumím. Ale do rakve jste si teda nelehl. To ne. V té trojské vile. Ne. A z pověrčivosti, nebo to do vás ani neskusil? No, já jsem se spíš soustředil na to, abych udržel soustředění a pozornost na ty témata, který jsem s Michalem chtěl probrat. A měl jste to na papíru, nebo jste si fakt před tím natáčením řekl, chci se s ním bavit o tomhle a kašlu na papír? Ne, tam je obrovská příprava, to trvá třeba i 14 dní, taková příprava. Vážně? Na toho hosta. No, protože já si těch lidí fakt vážím a byl bych nerad, že jsou to zkušený, mediálně zkušený borci, abych je otrávil hned na začátku nějakýma... Banalitama? Banálníma otázkama, na které odpověděli stokrát, takže já jsem si musel hodně dát záležet na tom, abych se neopakoval. Zároveň, abych se zeptal na něco, co hudebního fanouška bude zajímat. A zároveň... abych dokázal toho hosta uvolnit, aby zapomněl na ty kamery, což tyhle ty profíci umějí. A aby to bylo takový, když se potkají dva muzikanti a baví se nejen o muzice. A je to dost náročné. Já musím teda říct, že udržet tu pozornost, a když mi uteče od tématu někam jinam, za což jsem teda rád, protože tím pádem můžu zahodit ten pomyslný papír. Mám samozřejmě papír, kde mám ty témata jako v bodech, ale jsem tak připravený, abych se do toho papíru nemusel dívat, protože bych přetrhnit tomu člověku a i tu dynamiku toho rozhovoru. Takže je to pro mě něco novýho, ale zároveň je to takový pěkný dobrodružství. A občas mě třeba někdo zaskočil, jako třeba Roman Holý. No tak to. Který, to je jasná věc. Já teda přiznám se, že s Romanem jsme točili už před 3 lety tenhle díl. A já jsem si ho vybral jako první díl proto, Romana, protože... To nejtěžší na začátek? Ne, já jsem to takhle nevnímal. Já jsem věděl, že mi pomůže. Že je v úvozovkách ukecanej a že vždycky mluví jako poutavě a že ta energie, kterou on má, taková ta životní, která z něj prostě vyzařuje, že nám mě určitě pomohl v tom, že mě zbavil ostychu, ale neušetřil mě co by moderátorského oleva v tom, že uprostřed rozhovoru mi začal klást otázky. A co potřeboval vědět? A když jsem se... jak se cítíte dnes? Ale když jsem to nějakým způsobem ustál, aby to bylo neformální a spontánní, tak to zakončil tím, že mi dal hudební kvíz.
Takže Roman byl hrozně zábavný. On byl ale připravený, bacha. Asi. Byl, asi jo, nevím, ne, on je takhle spontánní. A vlastně naplnil všechny ty moje představy, takže tenhle díl s Romanem mám jako v oblibě moc, protože byl první. Je 15 minut po 9. hodině, se mnou ve studiu je zpěvák Kamil Střihavka a teď přichází můj životní moment prozření, protože já nerozumím metalu. Já taky ne. Ne, ale vy jste ho zpíval a v Motorbandu a do dneška se necháváte slyšet, že posloucháte tuhle tvrdou muziku. Ano, ano. Ale já bych tomu potřebovala rozumět. Já v tom randálu prostě neslyším to, co by mě na tom mělo bavit. Vy k tomu přistupujete s určitými předsudky. No právě. Tak, to... mi je odstraňte. Jak to mám poslouchat, abych to uslyšela? Srdcem. Ale to je přece o tom, že každý máme jiný to estetické vnímání. Hmm. Každému z nás je líbí něco jiného. A nemá cenu nic lámat přes koleno. A žádná teoretická průprava tohle nezmění. I když vám to rozklíčuju, což bych nerad, aby jsme po ránu řešili nějaký technický technikálie vlastně, což v případě hudby je strašná představa. Hudba se poslouchá srdcem a jestliže vám ten metal jakoby nevoní, tak to není špatně. Ale z každý hudby, protože hudba je úžasná v tom, že nepotřebuje právě nic vysvětlovat, nepotřebuje překlad. Hudba působí na nás, vyvolává v nás nějaké emoce a vy nemusíte být znalec hudby nebo výtvarného umění, ale poznáte, kdy to ve vás vyvolá nějakou emoci, ať už negativní, pozitivní. Čím teda ten metal zasáhl vás? Tou energií prostě a tím jak... Jak jste správně na začátku řekla, že to na někoho působí, že to je hlasitý, což je pravda, že ono při té hlasitosti zase se dostanou na povrch určitý alikvóty, takový to, já nevím, jak to říct, já to řeknu muzikantsky, že tam takový ten smrad, že jsou tam určitý rezonance, ať už od těch kytar, přes ty zbustřený prostě zvuky a přes ty zkreslený maršály lampový. A baví mě na tom ta energie a to, že když chcete, aby to v tom v úvozovkách randále vyznělo, tak musíte být strašně přesný a instrumentálně musíte ovládat ten nástroj, všechny ty nástroje, které jsou součástí té kapely, vlastně na mistrovský úrovni, protože jinak je z toho zvuková prostě koule. Jasně. A vy jste hodně zkoušeli s Motorbandem, že jo? Každý den. 5 let. A... i na Štědrý den. A když nebyla zkouška, tak byl koncert. A po koncertě jsme přivezli nástroje do zkušebny a ráno byl nástup. A kdo přišel pozdě nebo nepřišel, tak dostal varování a na podruhý už letěl. To byla moje kolbenka, ale já to samozřejmě myslím na cásce. Bylo to v době, kdy jsme byli mladí a já jsem se vlastně v tom Motorbandu vyučil tomu řemeslu. A pochopil jsem spoustu věcí, že bez toho drillu ty zkoušky trvaly 5-6 hodin, takže koncerty byly vysvobozením, protože trvaly jenom hodinu a půl. Že bez toho drillu člověk nedosáhne nějaký tý instrumentální a interpretační prostě úrovně, na který bych chtěl být. Ono totiž nestačí jenom o tom mluvit u piva. Jak vyprodáme tu Wembley a obdivovat, jak tyhle hrajou dobře a já nevím, Iron Maiden, Judas Priest a to byly takový ty kapely, které jsem z té Anglie zavály. Vlastně to, že vznikla vůbec heavy metalová vlna v Čechách. A já si pamatuju, že to bylo na počátku 80. let a jsem moc rád, že jsem u toho byl a pamatuju si, že určitou dobu ten metal úplně vytlačil vlastně všechny ostatní žánry. A kdo nehrál metal, tak ten vlastně nebyl, ten nežil. Jo? Pardon, odpálí se, je to laická představa, odpálí se metalový zpěvák z nás, než třeba popíkář nebo někdo, kdo zpívá soul? Ne, to jsou taky jenom předsudky. Je to jenom nástroj. No jasně, a používají se tam jiný technický třeba jakoby postupy v tom zpěvu,
A to je taky jedna z věcí, že člověk se potom naučí, pokud není školený, tu techniku využívat, jinak by se zabil. Jako to nejde. Se uječel. No, jasně. Jak se jmenovala ta vinárna v Bílině? Adria? Astra. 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 A jo. Co jste tam tehdy, Kamile, zpíval, když za vámi z toho motorbandu přišli? Já jsem tam hrál se svojí tehdejší kapelou a protože v té době bylo hrozně těžký sehnat nějaký nástroje, jsem se to vlastně na černo pašovalo, hlavně z Německa. A ty ceny, které jako stály prostě za já nevím, za škopky, myslím tím bubny, za kytary, za klávesy, to byly nehorázný sumy na tu dobu. A my jsme potřebovali si někde na to vydělat a splácet ty půjčky, protože... Ne, já si nemyslím, že je špatně být barovým zpěvákem, mě jenom zajímá ten repertoár. Repertoár. No, tak hrálo se to, co letělo v tom mainstreamu a... No a protože jsme byli rocková kapela a fakt jsme věděli, proč tam hrajem, že jsme si chtěli splácet ty dluhy za ty nástroje, tak jsme do toho propašovali sem tam nějaký ten rok. Takže jsme hráli Zeppeliny, hráli jsme prostě... A Zeppeliny je Stairway to Heaven nebo něco takového, jako už trošku odvázanější? Stairway to Heaven není moc taneční, jako úplně, ale... Ale hráli jsme různý pecky. Je pravda, že jsme tam propašovávali ty věci, ale byli jsme pod dohledem té přehrávkové komise a okresního kulturního střediska. Museli jsme si dělat ty přehrávky, aby jsme mohli do okresu, aby jsme mohli za hranice okresu, do kraje a tak. A byly předepsaný, to je taky jako vlastně z dnešního pohledu bizarní, měli jsme předepsaný stejnokroje. Museli jsme být... Pardon, jaký stejnokroje? No museli jsme být stejně oblečení. Kupili jirskou košili? Nebo? No to ne, ale my jsme to pojali tak, že jsme si koupili takový ty bílý doktorský kalhoty a modrý pilotky jako košile. Prostě ta doba byla taková a... A smějete se hodně, když se teď díváte na ty fotky třeba? No to je právě to smutný, že těch fotek moc nezbylo. Protože nebyly ty digitální foťáky a nebyly ani ty mobily, že jo, s těma foťákama. Těch fotek moc není, ale... Když se na ty, pár jich mám samozřejmě, když se podívám na tu dobu, tak to bylo krátce po mém příchodu z vojny, takže je nezvyklý pohled na mě jako s tím sportovním, účesem. Ale já jsem na vojně měl nejdelší vlasy na pluku. Já už byl mánička tenkrát. Moment, a vysvětleme teda mánička nejdelší vlasy na pluku, kdybychom to brali třeba klímci, nebo nadlímec, nebo podlímec. Já jsem to mé přes uši. Skandální. Jak snadno se vysvětluje mladším kolegům v branži něco jako povinná přehrávka stejnokroje a tak dále? Nevysvětluje, protože nechci znít jako staromilsky a hlavně já ty mladší kolegy mám rád proto, protože mě dodávají právě tu energii a ten entuziasmus, který mi jako nechybí. Nicméně je to o tom, že nechci mudrovat, nechci jako... Dětkovatět. Ale občas mě někdo z nich překvapí, jako třeba můj bubeníček, Patrik Sas, který úplně nahlas vyslovil myšlenku, že ho mrzí, že nemůže na vojnu. Protože je vychovávaný v tom duchu, že vojna udělá z toho kluka chlapa. Tak jsem se strašně rozlítil a vysvětlil jsem mu, že ať tohle už nikdy neříká nahlas, protože... A nebo jestli chce na vojnu, tak ať vstoupí do profesionální armády, to má nějaký smysl, ale to, co my jsme zažili, byl bizár, prostě jeden velký, ale nechme tohle téma. Dobře, fajn. Já jsem si četla o vašich dcerách a zjistila jsem, že jsou to docela šikovné holky. To holky s poměrně vlastním názorem, protože jedna z nich řekla, stát se druhořadou celebritou, která vyniká pouze v sebeprezentaci a nemá za sebou žádnou práci, ani jedna z nás nechtěla. To sedí spíš na Terezu nebo na Evu? Na obě.
Stihnul jste to, vychovávat děti? Samozřejmě. Jo? Já mám teďka 2,5letýho vnuka. A to je ten vnuk, co máte s Davidem Kollerem? Ano, to je náš společný vnuk. A vy jste děda jedna nebo děda dva? Já jsem děda jednička a děda dvojka je David. Jak to snáší, že je dvojka? No on s tím přišel, já jsem vůbec nevěděl, že něco takového existuje. A on mi vysvětlil, když je teda ten děda jako otec od matky, takže je to jednička prostě. Tak to mě baví, být jednička jako v tomhle případě. Ale takže já když se takhle jako bavím se svými vrstevníky, tak mi vždycky říkají, teď si to teprve užíváš, viď? A já říkám, jak teprve teď? Já jsem si to užíval už, když jsem měl prostě holky malý, že jo? Protože já se na to nestydím, já jsem byl vždycky rodinný typ a je pravda, že jsem v té době měl hodně práce, zpíval jsem 360krát do roka, ale přes den jsem prostě s nima byl a když jsem byl doma, odjížděl jsem na takzvaný montáže, že jo, protože to byly někdy týdenní prostě turné a tak. A když jsem byl doma, tak jsem se jim věnoval na 100%. A všechno mi to naskočilo okamžitě, takže ty děti totiž si to pamatujou. A pokud se jim věnujete, tak oni vám to vrátí. To je jako se zvířatama. Když tomu psu dáte to, co potřebuje, třeba například, když máte psa, tak on vám to velmi rychle dá najevo, že si toho váží. Tereza, jako malé mi táta kupoval klučičí oblečení, pouštěl mi rockové písničky a chtěl se mnou hrát fotbal. Dokonce mi asi ve 3 letech dal elektrické autíčko červený tereňák. Tak bulvární okénko bych uzavřel tím, že když jsem... Ne, mě to baví. Když jsem šel třeba do hračkárny, tak jsem trpěl, protože jsem přivíral oči, abych se nemusel dívat na ty samopaly, tanky, prostě auta, že jo, autodráhy a vzal jsem to takhle za roh a tam jsem musel prostě řešit ty poníky a barbíny. Takže já jsem se snažil, když jsme si hráli, tak spíš jsem tíhnul k tomu stavění kostek třeba. Jo, jo. Hrozně rád jsem čet s těm holkám a bylo to trošku pro mě malinko jako oběť, kterou jsem teda rád podstupoval, když jsem musel česat ty vlasy těm poníkům a tak, ale já česání prostě, vlasů to umíte, ne? No, jasně, ale jo, byly to moc hezký a oni totiž, hlavně ta starší, ta Evička, obě mají rády prostě to fabulování a mají, hlavně ta starší má obrovskou imaginaci, kterou teda teďka zpracovává v to, že teď jí snad někdy má víc, 4. kniha už. A já když jsem četl tu její prvotinu, Vzácná návštěva se to jmenuje, tak já jsem se tak královsky bavil, protože znám ten její smysl pro humor. Ona má dost specifický, nevím, po kom to má, a ta její představivost, to všechno se tam promítlo. A protože předlohou těm postavám byla vlastně celá rodina, tak já jsem se u toho nahlas řechtal. Takže prostě, když se budu chtít dozvědět něco víc o vás, tak si přečtu její prvotinu. Ne, to vůbec není... Je to jiná rodina. No je to naše rodina, ale v tom příběhu je to úplně prostě povahově někdo jiný. Pobavilo mě, že ta postava v tom mým vnímání interním, jakože jsem to já, je nějaký zneuznaný herec z Národním divadle, který hledá svůj vnitřní hlas a to už jsem se nahlas mal. A moje ženská, která si to přečetla první, říkala, prosím tě, hlavně si to neber vážně, nerozčiluj se u toho. A když viděla, jak se řechtám, tak pochopila, že je to v pořádku. Zpěvák Kamil Střihavka se jako moderátor ocitl ve velmi dobré a sobě poměrně známé společnosti. V pořadu Ikony Kamila Střihavky mluví s Danem Bártou, Michalem Pavlíčkem, Petrem Jandou, Fanánkem Hagenem, Davidem Kollerem, Michalem Kocábem.
Zapomněla jsem na někoho. Romanem Holým. Jo, Romanem Holým, ano, ano. A dalšími. A všech 10 jsme nevyjmenovali, to asi není úplně důležitý. No, ale je tady otázka od jedné z našich posluchaček, že vám to velmi sluší, že děkuje za páteční vlastně zpestření, že to považuje za nejlepší výběr a píše, budete pokračovat v takovém typu pořadu. Moc vám to sedí, je to autentické Alena. My bychom moc rádi, ale myslím si, že o tom rozhodnou hlavně diváci a právě ohlasy na vůbec na celou tu sérii desetidílnou. My jsme totiž k těm, když říkám my, tak myslím tvůrčí tým, který tvořím já a můj kamarád 30-letý Miloslav Levek, který je režisérem Motorband a autorem i celovečerního dokumentárního filmu hudebního Motorband Restart. A tenhle ten Miloš, vlastně my jsme si na začátku řekli, že bychom rádi těmhletěm osobnostem, kterých si nesmírně vážíme, protože jsme oba hlavně hudební fanoušci. A chtěli jsme ty lidi představit třeba trošku jinak, i třeba v prostředí, který normálně na odiv nedávají. A naše představa byla, že jim uděláme takový medailony. Medailonky, ne, lepší výraz jsme nenašli. Jo. Uh-huh. Není to talk show, je to, ten, kdo to viděl, tak určitě mi dá za pravdu, je to napůl, ne napůl, ale jsou tam prostě dokumentární věci, je tam spousta archivů. A nakonec zpíváte. Nakonec si zahrajeme nebo zadžemujeme to, jak u kterého dílu. Ale chtěl jsem říct to, že ta původní verze byla taková, že to budeme dělat v 50-minutový délce, aby se tam dostal člověk trošku pod kůži tomu hostovi, aby jsme mohli jít do hloubky. Ale když jsme se dostali díky našim producentům Adolfu Zikovi a panu Jiřímu Hubačovi jako vlastně do České televize, s čím jsme vůbec nepočítali. My jsme si to fakt dělali pro sebe. Jako pro sebe nebo pro YouTube? Pro sebe. No a říkali jsme si, jak to hodíme na YouTube. Ono to má zase tu výhodu, že je tam absolutní svoboda. Já musím teda říct, že Jiří Hubač jako producent kreativní vůbec nám do ničeho nezasahoval, ale přece jenom jsou tam omezení a to jedno, z který nás hodně limituje, je 26 minut. Hmm. Tadle ten formát časový je diskutabilní, ale zase nás to donutilo udělat z těch 50-minutových dílů takový jakýsi best of. Nicméně tam, když se stříhá, tak se nestříhá po slově nebo po větách. Musíte dát pryč celý téma, protože to téma má třeba 15 minut. Mm. Takový kocáb, když mi vyprávěl, jak se seznámil s Frankem Zapou, tak to mělo větší dílku než celý ten pořad. Takže nám je hrozně líto, že se tam spousta věcí nevešlo. No a co se tam třeba nevešlo? U čeho jste nejvíc byl smutný? U všeho. Tam vlastně jakýkoliv, třeba když mi Roman Holý vyprávěl, jak vznikl název jeho v podstatě hard rockový kapely Neruda, jak to vůbec vzniklo, což je strašně zajímavý a dokáže to poutavě vyprávět jenom on. Vůbec to tady nebudu tlumočit. Přemýšlíme o něčem, pokud ty ohlasy budou zajímavý a ty diváky to bude zajímat, tak bychom možná mohli udělat nějaký speciální díl, kde ty největší perly jako bychom tam zařadili a já bych to zkusil propojit nějakým voiceoverem. Prostě. Takže ale to nebudou ikony Kamila Střihavky, ale perly Kamila Střihavky, ale co se do pořadu nevešlo. Je úplně jednak se to bude jmenovat, ale je pravda, že ty hlasy nám dělají velkou radost, já mám strašnou radost, protože my jsme to dělali tak, aby se to líbilo nám dvou a tím myslím pana režiséra a mě, ale přece jenom jsme byli napjatý a nejčastější výtka je, že je to krátký. Kamile, jak moc jste byl hodný, když jste zjistil, že před vámi kolegové kličkují, anebo že vám prostě v úvozovkách to dávají, abyste třeba
přehlédl něco jiného, nebo protože show business je také o dělání show a někdy osobnosti, které sedí i tady mě ve studiu, tak vím, že mi něco prostě dávají, protože je to jako fajn, ale já chci pořád vědět, co je zatím a někdy je prostě nechci pustit. Jak jste to měl vy? Já musím říct, že mě všichni strašně mile překvapili, že byli upřímní a někdy byli tak upřímní, že jsem to nějakou takovou tou svojí autocenzurou nepustil. Přišlo mi to, oni totiž všichni moc dobře věděli, že v mý osobě se nemusí bát jakýkoliv bulvarizace, že to prostě nedovolím. Jakože jim neublížíte. Neublížím v životě a od začátku jsme do toho šli tak, aby se ty hosti cítili hrozně komfortně, aby ztratili ten vostych, což když jim položíte ty správné otázky, ale ono to není nic těžkého, když se s někým kdo hoří tím věčným plamenem pro tu věc. Petr Janda a spol. Třeba Michal Pavlíček. Petr Janda třeba, ten mě překvapil tak tou energií svojí. V tom věku prostě mě úplně převálcoval. Jo? Já jsem se ho z legrace ptal, co bere, jo? Protože to je neuvěřitelný, ale já jsem zapomněl tu myšlenku. Jak vlastně, když zjistíte, že někdo vám trošičku uhýbá a vy to potřebujete vědět? Netlačím na pilu. Netlačíte na pilu. To je jedno z pravidel zásadních toho hosta netlačit do něčeho, co nechce. Takže já jsem je nechal a to, co mi chtějí prozradit, to mi prozradili, ale chtěl jsem vytěžit něco exkluzivního, co o něm nevím, přestože s většinou z nich mám 30-letý vztahy třeba přátelský. A já jsem se na konci každého dílu, když ten můj kolega, že jo, režisér Miloš Levek, dělal takový ten hrubý sestřih a já jsem říkal, je tam něco, po čem jsme šli, a on říkal, neboj se, je tam všechno, protože já se tak soustředím, že druhý den si nic nepamatuju. Znám to. A co mě ještě překvapilo, normálně fyzicky to tělo vypne druhý den. A ono to vypadá, že to je jenom takový jakýsi jako legrace, ale my máme třeba 6 i 8 hodin mluvenýho slova. Takovýhleho materiálu máme. No, na 26 minut. No. Kamele, je tady spousta otázek na vás, protože bych chtěla zahrát Zemi vzdálenou úplně do tečky celou, tak pojďme na ně. Martin píše, chtěl bych se zeptat, jestli pan Střihavka poslouchá kapely, a teď se možná budu citovat špatně. Brutal Assault, na to si troufám, Cannibal Corpse, Decide, anebo Vital Reminds, tak možná to cituju úplně špatně. Ale vám to asi něco říká. Jasně, ty názvy znám, ale abych pravdu řekl, tak úplně cíleně hudbu už neposlouchám, protože přece jenom za těch 35 let je té hudby někdy příliš a já jsem zjistil, že je potřeba taky trošku vypínat občas a byly prostě období třeba 20 let, kdy u nás prostě hrála jenom hudba. Já to vidím z takových těch domácích videí. Když jsme si pouštěli s holkama, jsem si pořídil kameru v 90. letech a takový ty nekonečný záběry, kde se nic neděje, ale na všech těch záběrech pořád hraje muzika. A je to tak jako správně. Ono to taky trošku souvisí i s těma ikonama, protože ty ikony v jakýmkoliv lidském oboru jsou do určitý chvíle pro nás vzory, ale hlavně inspirací. A tady u těch muzikantů to platí dvojnásob, protože my se vzájemně inspirujeme. Vít píše, zdravím z Litvínova, mám dotaz, jestli ještě existuje spolupráce s BSP, například s Otou Balážem, a jestli bude koncert nebo nějaká vlastní tvorba. S BSP hrajeme, děkuju za ten dotaz, nicméně jsou to takový příležitostný, jako nárazový koncerty, protože všichni máme svoje solový projekty, ale
kdyby nám do toho COVID nehodil vidle, tak my už jsme se vážně bavili o tom, že bychom neradi skončili jako vlastní revival a chtěli jsme... Zajímavá myšlenka. Chtěli jsme vytvořit novou hudbu, prostě nový album. Ale je pravda, že nejenom mě, ale i třeba toho Michala Pavlíčka, ta situace, já to nechci nějak úplně rozvádět, trošku psychicky jako rozhodila. A těžko se tvoří prostě, když není ta psychika úplně v pořádku. Rozumím. Aby jsme zahráli Zemi vzdálenou celou, musíme se rozloučit. Kamil Střihavka byl hostem Radiožurnálu. Děkuju za ikony, děkuju za vaši návštěvu, ať se vám daří. Děkuju za pozvání a přeju všem krásný den. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.